V dnešním videu si ukážeme další způsob zasazení kamene do drátěného výpletu. Dneska si ukážeme, jak zasadit ploché kameny, případně kabošiny do takové drátěné sítky, do takových drátěných zoubků. A jestli jste neviděli video, jak zasadit kabošiny do drátěného výpletu, já vám dám odkaz dolů, tak se na něj podívejte. Tam využíváme techniku šité krajky, kdy si nejprve vyrobíme základní kulatou kostru, kterou přiložíme na zadní stranu kabošinu a šitou krajkou oplétáme. Tady to je další jednoduchý způsob, jak zasadit právě kámen do drátěného výpletu. Budeme potřebovat nějaký plochý kámen, tak máme krásný labradorit, koukněte, jak se úplně krásně leskne, fluoreskuje. Pak tady mám ten menší, taky krásný, modrý, případně by šlo klidně takhle křišťálový srdce, případně takhle nějaký ten modrý avanturín nebo další labradority. Záleží, jaký kameny máte rádi, koukněte, jak je úplně modrý celý z téhle strany. To je super. No, já tady mám nejvíc těch labradoritů, protože kupuju jako diva. No, tak dále budeme potřebovat drátek. Já tady mám měděný nelakovaný drát u průměru 1 mm a na výplet 1,5 mm. Začneme tím, že si vyberete svůj kamínek a změříme si jeho obvod. Můžete buď normálně krejčovským metrem, anebo takhle od voka. Mám tady takhle udělaný pravítko. Vezmete na špičku a budete kutálet a zjistíte, že má zhruba nějakých 10 cm po obvodu. Jo? Je to vlastně od oka, ještě stejně budeme přeměřovat. Pak si vezmeme drátek, necháme si zhruba nějakých 5 cm od začátku a pak vezmeme ploché kleštičky a já vám ukážu a začneme dělat zoubky. Já to dělám úplně jednoduše v ruce, že takhle vohnu a dělám je vlastně na délku těch plochých kleštiček. Můžete dělat menší, delší, záleží, jak se vám to hodí. Takhle vezmu dovnitř a zase vohnu. A vznikne mně vlastně tady takový zoubek. Pak udělám rozestup, nevím, řekněme si 2 cm nebo 1,5 a zase vezmu, chytnu, přehmátnu, chytnu a natvaruju si právě takovýhle krásný zoubky. Jo? Tak. Tak a ještě ty špičky z takhle můžeme stáhnout k sobě, ty obloučky, a potom roztáhnout, a tím nám právě vzniknou hezké špičky. Tak. Takhle pokračujeme do té délky těch 10 cm a potřebujeme dva totožné dráty. Tak a já mám hotovo, já mám takhle dvakrát tady ty špičky zhruba do délky těch 10 cm. Teďka si je dáme hezky takhle k sobě, aby se nám překrývaly, a vezmeme si náš motávací drát, jak jsem říkala, já tu mám tu 0,5. Hezky si ji projedeme právě takhle mezi prsty, uhladíme, připravíme a necháme si kousek takhle čouhat, tím se nám třeba ještě bude chodit ve výpletu. A teďka ty oba konce k sobě takhle hezky sešijeme. Tak. Tady vidíme špičky, ono se nám to bude takhle kroutit, to nevadí. A ten drátek si nechávám tady na té špulce, jo? Protože přesně nevím, kolik ho budu potřebovat. Tak. A teďka normálně takhle přehmátnu a hezky si to takhle opletu celý dokola. Tak udělám pár otoček a takhle hezky z nechtama stáhnu a pokračuju po celé ploše. Tak já mám takhle hezky smotáno. Tady jsem zkoušela ještě vytepnout ty špičky na kovadlině, takže když máte kovadlinu, budete se s tím chtít trošku pohrát, tak ještě můžete vytepat. Tady je to nechané. Tak, teďka si ty špičky takhle lehce rozevřeme, protože potřebujeme mezi to napasovat ten kámen, takže buď můžete nechty, případně si vezměte kleštičky na pomoc a takhle si hezky rozevřete a vzniknou nám právě takový lůžko, do kterého my zasadíme ten připravený kámen.
teďka normálně, buď můžeme podle ruky ohnout. Pokud si to chcete hezky vyzdobit, tak ještě by tady do těch mezerů, místo tady těch trávů, co jsme tam čouhali, šli třeba navlíknout korálky. To by byl moc hezký efekt. Tak. A teď úplně jednoduše si vezmu kámen a vložím si ho do toho lůžka. Jo, vidíte, že jsem ještě krásně to celé rozevře. Koukneme z druhé strany. Zatlačíme pořádně takhle prsty, případně kleštěma, aby nám krásně ten celý tvar, ten drátovaný, to drátované, takové to hnízdečko vlastně opisovala. Krásně takhle celý tvar kamene. Jo. Tak a teďka už jdeme jenom na zakončení, takže si hezky takhle srovnáme ty dráty a máme samozřejmě víc možností. Potřebujeme nějak udělat očko, takže já si dám takhle postranní dráty takhle ze strany do strany a můžete je buď dohromady takhle proplést, případně jenom takhle jednoduše zamotat, záleží už na vaší fantazii. Různé druhy oček se můžeme ukázat v dalších videích, takže já teďka zvolím to nejjednodušší. A koukneme se tady tím, se nám právě už krásně ten kámen zpevnil a když ho takhle vidíte, že se vůbec nehejbe, drží tam někdo přilepený, jo, když takhle ukážu ze strany a takhle s ním vyklám, tak tam krásně drží. Stejně si ale ještě můžete potom takhle nakonec všechna ta lůžka, vidíte, takhle hezky ještě krásně to upravit. Tak. Jo. A teďka jdeme teda na to dokončení. Takže já si tady zamotám a vezmu si do ruky nějakého pomocníka. Teďka přemýšlím, jestli dám ze zadu nebo dopředu. Můžu takhle dopředu. A buď takhle můžeme podle ruky vytvarovat, případně vezmeme takhle nějakou tušku, kterou tady zrovna v ruce nemám, nebo kousek nějakýho dřívka. Já si tady vezmu jenom kulatý kleštička a všechno to udělám takhle v ruce. Jo? Tak. A teďka tady mám ještě další zbylé dráty, ty můžu třeba s tím očkem vést takhle souběžně, pokud ho chci mít takový masivnější, případně si tady takhle můžu pohrát, jo, takhle s nějakými ornamenty. To už záleží opravdu na vás a na vaší fantazii. Takže já mám ráda takový freestyle, to znamená, že se vždycky rozhodnu spontánně, kudy ty dráty mají míst. A jestli je ustřihnu, nebo jestli z nich udělám takovouhle spirálku. Jo, tady je jedna spirálka. Tady uděláme druhou. Ta bude menší. Tak, vidíte, teďka jsem si to krásně poškrábala. Takže buď můžete zabrousit, případně omotat, takže vidíte, že i takhle to by se nemělo vlastně stávat, jak mě proklouzly ty kleště. Tak. Teďka si vezmeme ze zadu nějak ty dráty z toho očka a potřebujeme nějak dokončit. Takže já je třeba vám takhle provlíknu. A takhle provlíknu. Tak. A teďka můžeme zase udělat minimální spirálku tady takhle malinkou.
Případně to můžete znova ještě umotat celé a upevnit tím, jak jsem říkala, to už záleží na vaší fantazii. Já jsem tady umotala malinkou spirálku, ale já si tady ten drát, který mi tady ještě zbývá, takhle ještě omotám, takhle si ho stisknu. Tak. A takhle mám tady uvnitř, ukážu ho. Tak. A teďka už nám tady zbývají ty dráty na výplet. Takže já se rozhodnu. Koukneme se, jak to chceme mít, jestli takhle nebo víc. A já mám ráda, teďka vidíte, že nám tady to takhle čouhá, jo? Tak to určitě nenechávat. A tady vezmeme ten drát, takhle ho nějak protáhneme. Tak. A tady si ho třeba párkrát takhle hezky omotám. Já si to tady zastřihnu a krásně si to takhle napevno. S tou mědí to takhle dělat můžete, s nerezí bych to nedoporučovala. Tak zacvaknu, protože ta nerez, ta měď je měkká, ona se vám vždycky jako přizpůsobí. Tak, to samé tady vezmu a vlastně přišiju si tady tu spirálku, aby mi volně nečouhala. Máme hotovo. Ještě si můžu srovnat očko, koukneme se. Jak říkám, tady u toho očka to byla teďka improvizace. Vy si můžete ty spirálky klidně vést takhle po celém obvodu, pokud máte delší drátek. Jo, to už záleží všechno právě na vás. Tak. Tohle vlastně ještě můžu, pokud chcete, tak jak nám tady čouhá ten drátek, tak se takhle můžete vždycky zalomit. Ale jak říkám, mě by se tam líbily korálky. Ty jsem ale teďka tady v té verzi nedělala. Když byste se ještě kouknit, takhle se zalomím korál, ten drátek. A teďka si představte, že by tady vždycky v tom byl jako nějaký kulatý nebo broušený korálek. To by bylo ještě moc hezký. Jo, tak jo. Takže to je další návod na to, vidíte, jak krásně opravdu velmi pevně upevnit kámen. Já budu se těšit na vaše výtvory, určitě mě postněte do skupiny Magické drátování s Monstrance na Facebooku, případně se na cokoliv ptejte a chlubte se svými výtvory, budu se moc těšit. No a jestli si i vy přejete mít svůj drátkovaný originál od Monstrance, tak mi buď napište, anebo si mě najdete na sociálních sítích.